Pane Zeman, otočíte se k nám, pane Zeman. Pane Zeman, otočíte se k nám. Pane Zeman, můžeme poprosit? V té klasičce. Tady je slunce, pojďme se na tuto stranu, chlapi, hej, pane Zeman, hej. Starostové Hlubku a Blišnova jsou tady také. Tak pane starosto, dobrý den, tak jak jste nachystaní ve Blišnově na Jeťu králu? To všechno ostatní máme zajištěné, akorát s tím počasí, nevím, jak to níčku dopadne. Vypadá to, že má být polojasno, takže by bylo ideální. Ještě lepší, jak pěkného počasí, jak v Kunovicách bezvadné. Tak zatím díky. Dobrý den, pane starosto Hluku, jak to vypadá tady, jak se vám to líbí? Dobré, paráda. Skoro jak Hluku. Akorát s tím počasím, že? Dobré, to všechno vyšlo, zatím to vychází pěkně dobré. Jsme spokojení. Děvčata jste nachystané z Kunovic zpívat, co budete zpívat? Nespívali, ale budeme ještě zpívat. Máte toho dost, že? Máte toho dost, co? No to víte, už 3 dní.